jsme velice poctí vaši návštěvu. Doufám, že si vychutnáte své pivo. My si taky budeme vychutnávat své pivo. Dobrý večer. Dobrý večer, děkujeme. Na zdravíčko. Na zdravíčko, jsme rádi, že jste tady. Přišel jsem si vás osahat, protože takové osahání před koncertem, to je něco tak. Ano, sahejme na sebe, sáhněme si na to, jací jsme lidé, jaký je náš tvar, jaké je naše světlo, jaké jsou naše pachy. Nazdar, ježišmarja. Joj, přátelé. Děkujeme, že jste přišli v tak hojném počtu. Jestli jste se na nás těšili alespoň z půlky, tak jako my se těšili na vás, tak to bude nepředstavitelný zážitek pro nás, pro všechny. Ach bože, jaká nádhera se to tady odehrává. A to jsme ještě ani nezačali. Na pódiu můžete vidět rozehrávání hbitých prstů kapely Cílová skupina. Jejich prsty jsou tak hbité, že kolikrát ani nevíte, co se děje. Vážené Brno, koncert Brno. Vítejte na koncertě v rámci tury Přejutí a přejeme vám příjemně strávené minuty. Ahoj.